To byl pro mě velký šok. Jsme se dostali na neurologii do Ústí k paní doktorce Brušákové a po těch speciálních vyšetřeních byla stanovena tahle ta diagnóza amyotrofická laterální skleróza. Já manžela už nikam nedostanu a nedovedu si představit, že ho vezu zvlášť na logopedii, kde bude určitě nějaký dlouhý čekací termín, že ho vezu zvlášť za psycholožkou si popovídat, za psychiatričkou, že ho vezu zvlášť za fyzioterapeutem. Prostě to bychom absolutně prostě nezvládli. A při té první návštěvě dostali jsme spoustu impulzů bojovat víc se zapojovat, být víc aktivní, hlavně co se týče té rehabilitace. Největší ten vklad je, že s tím člověk není sám, že prostě má tu blízkost té pomoci a podpory na zavolání.